mají problémy s vodou, no tak bodejť by neměli. No to je basta. Když staví nový baráky a nemají pro to, aby si koupili nový vodovod. Jo, to prostě byla tragédie. Tragédie. A nejde jenom ztráta té vody, ale zároveň ztráta energie, kterou potom... Večír nemají. By aspoň to teklo nějaký záhony, veď. A on to prostě tady neprodal. No přijde mi tady, že oni mají trošku negativní postoj k tomu šetření, protože by tím jako dávali najevo, že jsou chudí, že jo? Protože ten, kdo je chudej, nebo tak to je povědomí, tak ten vlastně jako by měl šetřit a musí šetřit, protože nemá nic, nebo má toho málo. No a v tom jako paradoxu, že ty největší bohači jsou taky ty největší skrblíci. No to je potom ta realita, že jo? Něco představa, něco je realita. So, we will see, because now, these 2 days, we will work only on